prosím, pánové, karty jsou na stole. Ještě je místo, prosím. Falešný hráč, to? Velmi pravděpodobně. Ano, byl jsem podveden. Toto vzalo obrat. My se vám teď tady bez mučení přiznáváme, že jsme se domluvili, abychom vás oškubali. No v tom riziku. No v tom je to kouzlo. On ještě není ani kadet. A už prohrál 200 000.